Natáčíš? No, teď natáčím. Tak vítejte u dnešního videa. Bude to taková krátká reportáž, protože právě jedeme do plzeňského Reuse centra. Dolů do popisku dám odkaz, co to je Reuse centrum a kde najdete v dalších městech. A trochu málo vezeme a možná tam od něco odvezeme, ale chci vám hlavně ukázat, jak to tam vypadá, jak to funguje, co si tam můžete asi tak opatřit. Tak, plzeňský Reuse, jsme tam. Jdeme dovnitř. Už jsme tam teda byli, teď jsem si šla udělat záběr, už jsme se tady seznámili s panem. Tady provozuje. Taky prostor domácí potřeby. Třeba pracovních rukavic tu mají spoustu. Nahoře knížky. Tak odjíždíme úspěšně, byli jsme tu asi půl hodiny, vzali jsme si nějaký nádobí a věci, které budeme teď potřebovat, protože budeme vařit pro větší množství dětí a potřebujeme i příbory a i děti si odnesly každý nějakou drobnost, takže spokojenost. Obsluha je velice milá, takže moc doporučuji, stavte se, vytřičte a možná si něco odnesete, možná ne, ale určitě z toho budete mít dobrý pocit, jiný než v běžném obchodě. Tak se mějte hezky a příště zase u nějakého dalšího videa.